Já ještě poprosím tady mého bratra, aby tady s námi zůstal, protože budeme dál pokračovat v ohodnocení nebo v ocenění pětici osobností lidského sportu a rozšíříme tím síň slávy na 16 členů. A poprosím první oceněného, aby přišel za námi na pódium a je to pan Jiří Hrabovský. Právě přichází za námi na pódium. Jiří Hrabovský vystudoval tělocvik na pedagogické fakultě a celý život prakticky spojil se sportem. Po porodovací hranici na Moravě se věnoval na cyklu Spartakiák a jako trenér začal s fotbalem a atletikou. V roce 1984 se přestěhoval do Hluku a nastoupil jako správce na nově postavenou sportovní halu. V 90. letech byl předsedou taky fotbalového oddílu. Za 25 let práce na sportovní hale se podílel na pořadatelství stovek sportovních a kulturních akcí. Dámy a pánové, Jiří Hrabovský. Gratulujeme. Krásné, ale nešikovné, víš? Takže ještě jednou gratulujeme, velká gratulace pan Jiří Hrabovský. Prosím, abyste se posunul trochu dál, protože je to nás tady zřejmě více. Pane Hrabovský, já vás ještě tady chvilku zastavím. Zeptám se, celý život se zasvětil sportu. Mám na mysli teď sport jako takový, ale je sport, který vám vyloženě třeba nesedí, nestášíte ho, nemáte ho rád? No, tak nejde se určitě. Nemůžu si pořád problém chuť, ale věřím, že se to zlomí. Pojímáš ten problém, přece jenom vychází z fotbalu a hokeje a ty mám rád. A to teda proč? Ano, je to každého názor, já vím. Nabízí se druhá otázka. Tady ten fotbal, víte, je známo, že jste spjatý s fotbalem v Hluku, nebo sledujete ho? Sledujete ještě výsledky vůbec, nebo výsledky dnešních utkání A mužstva mužů, dorostu, celkově všechny? A samozřejmě, že sledují. Manželka v každé pondělí chodí kupovat kurýr. Máme tady zástupce dobrý den s kurýrem, takže doufám, že ty reportáže budou obsáhlejší. Tak ne, zhráním všechny výsledky, jak hráli dorostenci, jak hráli žáci, jak hrálo vaše Ačko, které se po dlouhém čase trošku dalo do kupy. Ano, souhlasím s vámi, oni jsou v kupě, děkujeme. Jiří Hrabovský. Друг!
služby. Tam ho objevili v roce 1956 dva významní hudební lanáři, pan František Kašpara a Josef Jakubíček. Slovo dalo slovo a pan Julínek začal na jaře roku 1957 hrát za Spartak Hluk. Od podzimu roku 1970 se začal vzhledem k trvajícím problémům s kolenem zabývat funkcionářskou činností ve fotbalovém oddíle. Nejdříve jako takzvaný zapisovatel a od roku 1972 jako jednatel, nepřetržitě až do roku 1988, tedy plných 16 let. Mezitím stačil i 2 roky dělat vedoucího u AM mužstva. Po skončení funkcionářské činnosti se pan Julínek nepřestal o mužský fotbal zajímat. Byl a je doposud pravidelným divákem na fotbalových utkáních Spartaku a v současnosti stále doplňuje jedinečný archiv výsledků a fotografií na Hudské Kopané. Tak, pane Julíne, chtěla bych se vás a velký potlesk ještě pro pane Julíne. A velký potlesk pane Julínkovi, opravdu zaslouží si to. Já bych se vás ráda zeptala, jste spokojen s výsledky Hudské fotbalové jedničky? No, mohlo by to být lepší, ale to není debaty, poněvadž jsme byli zvyklí hrávat ten krajský přebor. No, nedá se. Musíme uznat, že jsou mužstva lepší. A ono v dnešní době je těžké, opravdu velice těžké, na těch dědinách prakticky udržet takové postavení, jaké jsme měli dřív. Tak děkuju, pan Jan Judínek. Ještě jednou blahopřejeme. Dále mezi nás bych přivítal pana Jaroslava Machalu. Jarda Machala patří mezi zakládající členy oddílu basketbalu v Hluku. Po přihlášení oddílu do mistrovské soutěží byl 20 let kapitánem a několik sezon nejlepším střelcem družstva. Při aktivní činnosti se ještě věnoval tréninku mládeže. Mnozí jeho svěřenci hrají v současné době za Hlučské družstvo mužů doposud. Takže Jaroslav Machala, ten, který to vlastně začal pod bezetnými koši. Takže ještě nějak pár dárků, pár ocenění. Víno, plaketa. Já přicházím. Jardo, my si budeme tykat. Tak. Mě by zajímalo, ono to je vždycky známe, že třeba ten basketbal je o tom, známe to z těch soutěží NBA, že to je osmečí. V té době, když začíná, bylo to osmečí? Ježišmarja, osmečí, my jsme to dosáhli na koš, takže jaké smeče. A i když jednou jsem to zažil, vlastně soutěží, musím říct, že teďka tady pánové, co hrají za Hlud, tak už je to běžná záležitost a je to taky vidět ve výsledcích. Takže dříve ty smeče? Je to hlavně okolik. Okolik. Dříve ty smeče byly, nebyly, nebo? No, spíš ne, jak jo. Takže dneska jsou ty basketbalisté vyšší, dá se říct. No, do větší mě krmí, protože jsou podstatně vyšší v té naší soutěži. Dobře, takže, a ještě se zeptám na jednu otázku, nebo tu otázku, kterou, jak si mě napadá, po letech jakéhosi paměrkování basketbal trošku zažívá obrození. Jak se na to díváš ty? Vidíš nějakou další posloupnost, že by se ten basketbal mohl dále rozvíjet, nebo? No já se na to dívám nadšeně. A snad se bude rozvíjet. Doufám, že se jim podaří klukům ještě zapřejnou mládež a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. No. Dělat bych rád, kdyby to pokračovalo, to, co jsme s kolegama začali. Ano, takže děkujeme. Jarda Machala! Zapřejeme! Toníku, pojď za náma. Takže sedí si do první řady. Dámy a pánové, přátelé a kamarádi, přichází nestárnoucí Nestor Kondratajský. Hezký.
Kráčí, všestranný sportovec, který se věnoval fotbalu, stolnímu tenisu, volejbalu a atletice. S fotbalem začal v roce 1965 ve svém rodném Luku, za Žárky a zůstal mu věrný až do starých pánů. V 10 letech začal závodit v atletice a stolním tenisu. Na střední škole ve Strážnici se pustil do volejbalu, do atletiky a do zdenky. Potom zůstal několik ocenění, Podílel se na založení volejbalového oddílu v Luku. V pokročilém věku stále dělá rozhodčího volejbalu a jako velký fanoušek luckého fotbalu nevynechá jediné fotbalové utkání. Dodnes hraje velmi dobře tenis. Toto, nabízí se otázka. Zaprvé, Karel Bojko, známý tenisový player, říká, že je lepší, nebo že spíš ty jsi lepší jak on. Je to pravda? Jasně. Takže je to pravda. A ty vážně, máš toho radost? Nemám, další by měl být lepší. Nemyslím z tohoto ocenění, jako. Výborně, jsou spokojené. To jsme rádi, Tondo, a všichni ti gratulujeme, takže to je Tonda Ratajský. Gratulujeme. Závěr, tu máme velmi skromného človíčka, bez kterého by veleúspěšné hlucké mažoretky neexistovaly. Na pódium přichází paní Marie Vavřínková. Aktivně podílela na rozvoji pohybu dětí a mládeže v Luku. V roce 1975 založila v Luku taneční a pohybové kroužky, které se pod jejím vedením postupně rozšiřovaly. Až do roku 1996 se s nimi pravidelně účastnila na tanečních sportovních soutěžích a jiných tanečních nefolklorních soutěžích, kde získali mnoho krásných ocenění jak v okresních, tak i v krajských kolech. 6x postoupili na národní přehlídku vítězů, na níž paní Vavřínková získala celkem 4x zvláštní cenu poroty za vlastní originální tvorbu. V roce 1997 založila v Luku mažoretky, které se postupně rozrostly až do dnešních 6 skupin. Jako jejich trenérka je po dobu svého vedení přivedla k 10 republikovým a 9 evropským titulům. Tak paní Vavřínková, my o vás víme, že jste opravdu velmi skromný člověk a když jste se dozvěděla o nominaci do Síně slávy, tak jste řekla, to ne, já tam nejdu. Je to pravda? No tak trochu ano, protože když vidím tady tu plejádu výborných sportovců, tak jako přemýšlím, co já tu dělám. No ne, já si naopak myslím, že vy opravdu do Síně slávy patříte, je to tak? A vidím, že nejsi jediná, kdo si toto myslí. A všichni ruce nahoru. Takže, a zeptám se vás ještě na jednu otázku, když tady vidíte ty naše krásné slečny, kteří jsou teda spíše muži, myslíte, že mažoretky, to je jako sport, myslíte, že to i pro muže, nebo je to víc jenom pro holky? No, divili byste se, většinou to jsou děvčata, ale v dnešní době už i chlapce je vidět, hlavně v Birminghamu, který je takový sportovnější, takže tam je moc těchto zástupců, dokonce už i u nás v Česku. A přemýšlíte třeba o založení nějakého mažoretkového družstva pro kluky? Já myslím, že rozhodně ne, navíc já už jsem skončila, spíš už pokračují další. Tak děkuju, to byla paní Vavřínková a celá Síň slávy. Gratulujeme. Přátelé, že poprosím o kolektivní foto do Síně slávy. No.
přátelé, ocenění se pomalu uchylují na své místa. Oceněné známe, ocenili jsme a já se tak dívám do dálky. Balíčky na cestu jsou stále pohromadě. To dívej spíš za sebe, než do dálky. Ano, jsou do dálky spíš za sebe. Já nevím. Začněte se hezky bavit, jestli víte. No a k tomu vám přijde zatáčet Lucký. Pop dance!